I win
Mr. Universe. 219 English. Takže profesionálem jsem 4 roky od roku 2019, kdy jsem vyhrál kategorii v Mr. Universe, stal jsem se profesionálem. Simone, pokolikáte se v České republice na naší soutěži? How many times have you been to Czech Republic now? My first time in Czech Republic, 6 years old, I remember. I am very happy to contest in Czech Republic, and this year another contest. Poprvé jsem tady byl před 6 lety a jsem velmi rád, že se mohu zúčastnit těchto závodů v České republice. Mám tuto závod moc rád. A ještě doplním, Simon startoval v roce 2018 společně se mnou ve stejné kategorii. On pokračoval dál, uspěl, získal profikartu. Já jsem šel na penzi v podstatě a jsem tady jenom s mikrofonem na podiu. Takže Simon Majatini, profesionál, kulturista z Itálie. Uvidíte dneska večer. Thank you very much. Thank you. Thank you.
sport, sport je návrh sopráků. Tam já vás poprosím, pojďte teď k sobě. Postupují do druhé části soutěže Noc šampionů. Dámy, vám děkuji a gratuluji, vidíme se. Christian Hübler, Rakousko. A startuje číslo 78. Kurt Fajek, Kanada. A na 52. nastupí se startuje 19. Detlef Schmidt, Německo. Number 19 is over 55. This is another category. Nad 55 let, úžasná figura, nad 55 let, tak už po 19. Detlef Schmidt z Německa. Takže pánové, já vás poprosím. Základní postoj. First two judges. Jiří Kostena. Absent life. Živostena. A Baldwin Brenner. Děkuji. Široký cval zároveň ze předu. Klad zpět. Double bicep. Děkuji. Hrudník z boku nebo volná strana. Side chest and inside. Široký sval zádový. Děkuji. Dvojitý bicep ze zadu. Double bicep. First two judges, most muscular. Let's pray. Double biceps.
široký svál zároveň. Blood spread. Please, blood spread. Děkuji, dvojí týpec se přezadu. Double bicep. Děkuji, čelem porotě, mas mas kluar. No, mas mas kluar. Děkuji, zavrte se prosím. Someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up. Losing my senses.
Slovenska, ale letaže v Německu závodí za německou zemi v kulturistice. Nevypadáš tak, ale... Dobře. Jsou trochu postý. Tomáš je dva roky profesionální kulturista, jestli se nemýli, tři roky? Ne, od dvouna osmého. Takže dva roky. A jsi profesionál ve dvou federacích. V současné chvíli jsi v přípravě na něco, nebo jak to u tebe teď je? Tak momentálně jsme uzavrali sezónu ten mistr Univerz Mexiku. Po VF federaci a v budoucí roku jsem mohl švartovat na Bůh, aby mi nedopadla pro karta, takže zřejmě ten mistrovství světa vyzerá to velmi, velmi nadějně. Takže mistrovství světa na by v Rakousku v Linci 2024. To mám teraz nervo. Když jsi startoval naposledy, zmínil jsi Mexiko, nebo Mr. Univers, VFK Světové fitness federace v profi divizi mezi kulturistama. Tvoje dojmy a tvoje umístění, prosím. Tak ta kategorie byla celkem silná, lebo tam byly vítězy všech kategorií, takže ta úroveň byla výborná a byly tam okrem mě, jsem byl jediný Evropan, len závodníci z Jižní Ameriky, čo jsou stavbou těla taky maný jako já. To znamená, bylo to celkem vyrovnané, byl jsem druhý nakonec těsně. Ale štartovala tam aj moja partnerka, ktorá tu sedí tam, ktorá obsadila rovnako druhé miesto ako vice Miss Universe, takže sme obidvaja odišli z vice titulov. To je krásne, gratuluj jej, gratuluj. Takže na to skratuluj, uvidíme, uvidíme kde příští rok. Určite na budúci rok, ano. Zrejme, na jar. Výborně, děkuji. Tomáš Sarina z Německa. Profesionál Wolfredací 55 let, úctyhodný výkon. Pánové, free posing, pódium je vaše, volné pozování. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, yeah. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Shit on my shoulder, cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. Zařaďte se prosím. Poprosím, vyhledáváme tuto kategorii dříve. A to vzhledem k tomu, že je tam pouze jeden účastník. I tak postupuje do moci šampionů. Pánové, poprosím, ustupte ještě dozadu. Kategorii Masters nad 55 let zvítězil se startovním číslem 19 Detlef Schmidt. Thank you.
skončil se startovním číslem 78, Todd Paye, Kanada. Umístil se startovním číslem 70, Robert Smutný, Česká republika. Pravou bok.
Thank you.
set Igor Karagyula. Dámy a pánové, vítězem kategorie na Moment 3 na Rosoprak Open 14. října 23 se stává se startovním číslem 29 Daniel Pěček, Slovensko. Gratulujeme a uvidíme se v druhé části soutěže. První trojka postupuje do druhé části soutěže. Pojďte první tři, pojďte tam nějakou pozu. Telefáme, děkuji, gratuluji vám. Děkujeme, uvidíme se za pár minutek. Když 53, Libor Kvapil, Česká republika. 54, Marek Koučov, Česká republika. 55, Milan Podzimé, Česká republika. 56, Jan Maněna, Česká republika. A startu číslo 19, Detlef Schmidt, Německo. Pavle, poprosím, dva kroky doprava, úkroky doprava, Pavle. Poprosím startovní číslo 51, 19, 55, 53, 56, 52, 54.
základní postoj s vytočením vpravo bok. Děkuji, zařaďte se prosím, 4 kroky dozadu. Děkuji, široký svazárový prosím. Děkuji, pojítí pice ze všechny. Nebo bájsek. Děkuji, hrudník s pochlubovou nástranou. Sajde černý emisár. Děkuji, triceps prosím. Five triceps. Děkuji, zády k porodě, široký svaz zádový. Flat spread. Pojdi bicep ze zadu. Rear double bicep. Děkuji čel porodě mas maskul. Face to judges, most muscle. Děkuji, široký svál zároveň ze předu. Děkuji, dvojitý biceps ze předu. Děkuji, hrubní s pochlubovou nástranou. Děkuji, triceps prosím. Děkuji, zády v porodě, široký svaz zádu. Děkuji, dvojní bicep se zadu, prosím. Let's leave it at that, 'cause I ain't quit. Hit it with full strength, I'ma deal with it, so I'll face tomorrow.
děkuji. Žalem po rodě. Mas, mas, kulatus. Thank you.
55 let a více. Dává tady na prdel, ale
179 cm Karel Sobrák Lumen 2023 se stává ze startu 151 Pavel Kostura Česká Dětička se přední z 19. Ještě tam ten soudek, co tam je? Soudek. Ještě minutku. Tady máš pájoština. Přípitek večerní, svědáš člověček, kvíka, svědany. Takže dámy a pánové, toto je kategorie muži do 179 cm. Děkuji, gratulujeme, poprosím první trojka, aby zůstala první tři. První tři poprosím. Děkuji, gratulujeme. Uvidíme se za pár desítek minut. Noci šampionů, gratuluji, děkuji za ten 672, je Týlasík Česká republika. Se startovním číslem 73, Sebastian Weber, Německo. Se startovním číslem 77, Christian Winkler, Rakousko. Se startovním číslem 78, Tom Payet, Kanada. Se startovním číslem 79 Erik Vanko, Slovensko. Se startovním číslem 76 Matija Musi, Itálie. Se startovním číslem 75 Timofej Humence, Česká republika. Pánové, prosím, Roberte, ustupte doprava ještě. Ještě krok, přibližte se malinko k sobě ještě. Dobře, uděláme to jinak. 70, 71, 72, 73, 77, ústupte dozadu, prosím. 78. Vpravou bok s vytočením. What a time to your right? To your right, to right side. Doprava, prosím. Děkuji, pravou bok. Put a hand to your right. Děkuji, pravou bok. Put a hand to your right. Děkuji, pravou bok, čelem po rodě. Put a hand to your right. Face to judges. Right.
Václav Zádový. Hlad Fred. Dvojitý pixlem se předu. Double bicep. Hrudník z boku nebo volná strana. Side chest, any side. Triceps, prosím, triceps. Side tricep. Zády po rodě, široký sval zádový. Rear, lat spread. Dvojitý biceps ze zadu.
Široký sval zádový. Let's prep. Děkuji, dvojní mise ze všechny. Double bicep. Děkuji, hrudník z boku nebo volná strana. Side chest, any side. Děkuji, triceps, prosím. Side tricep. Děkuji, zády v podlotě, široký sval zádový. Let's press. Rear, let's press. Děkuji, vojní bicep ze zadu. Double bicep, rear, double bicep. Děkuji, člen porotě. Stay to judges. Most muscular. Most muscular. Děkuji, zařaďte se, prosím. Thank you very much. Danger, danger, people that I watch and I burn them up.
Yeah, I'm so open and so I wanna know what exactly.
Pátem se umístil se startovním číslem 70 Robert Smutník, Česká republika. Slovensko. Dámy a pánové, pojďme na top 3. Kategorie muži na 179 cm na Real Sepak Open 14. října 2023. Na třetím místě se umístil se startovním číslem 76 Mattia Mussi, Itálie. Se startovním číslem 72 Jiří Lasík, Česká republika. Vítězem se stává, dámy a pánové, vítězem kategorie muži na 179 cm se stává se startovním číslem 77 Christian Winkler. Thank you.
to jsou vítězové kategorie muži na 172 cm. Uvidíme se na noci šampionů. Gratulujeme. Děkujeme.